Běž po limice a snoubem se! Utíkej za Oskarem! Oscar, to je jeden z filmů, kde se v hlavní roli objevil Louis de Funès. Zmodernizovanou divadelní verzi pod názvem Lady Oscar můžete vidět nově v repertoáru divadla Kalich. Byla to 50 let nebo kolik stará hra a Francouzi ji úplně předělali před 3 lety, přepsali vlastně do současných reálií a napsali tu mužskou roli vlastně tohle, která byla napsaná pro komika, pro ženskou. No. Takže já, když jsem hledala, co bychom uvedli, protože jsme měli dělat jiný text, a který byl takový vážnější a mě se ještě nechtělo jít do nějakého vážného textu, tak moje dcera si vzpomněla, že vlastně to z Francie poslali, asi ona překládá z francouzštiny. Hra Lady Oscar je také režijní premiérou herečky Jany Paulové, která skvěle stvárnila i jednu z hlavních rolí. Tak já miluju publikum a miluju stát na tom jevišti a těm lidem vyprávět příběh a bavit je a slyšet ten smích a to, ale musím říct, že teda tahle ta režijní práce mě hrozně bavila, protože jsem se najednou na ten text i vůbec na tu profesi podívala úplně z jiný stránky. Taky plno režisérů jsem zpětně, se jim omlouvám v duchu, protože si uvědomuji, jak je to těžký být na té druhé straně a jako hrozně ráda bych z tuhle profesi ještě někdy si zkusila. Svými výstupy diváky bavil také David Suchařípa, který stvárnil hereckého partnera Jany Paulové. Ale ty šaty se ti povedly, bráku! Líbí se ti, no, Lady Gaga byla nadšená! Je to role Krejčího, který je pro špičkovou klientelu a samozřejmě ty Krejčí si to zkouší na sobě, tak zrovna šije šaty. Tahle postava pro Lady Gaga, tak si je vyzkouší, no a vyzkouší si je, chodí po tom baráku v tom a zkouší to. No. Tak je to člověk, není to nic jakoby neobvyklýho, horší, kdybych byl třeba úplně nahej, tak to by bylo hůř, ale takhle je to celkem v klidu. V dalších rolích můžete vidět například Ladislava Hampla, Jana Kříže nebo Leontinu Hromádkovou.